rychle zeptat jako prvního vystupujícího DJ, jak se ti tady hrálo? Úplně bomba. Co by si řekl třeba na zvukové prostory? Prostor vynikající. Podle mě. A zvuk taky paráda. Takže bys Polimu vzdal nějakým způsobem pohled, takže dobrý. Zahrál bys se tady ještě rád někdy? Každopádně. Tady známýho boskovského DJ, by se tě chtěl zeptat, jak se ti tady u nás hrálo? Fajn, bylo to dost dobrý. Technika fajn, škoda, že teda jsem hrál v podstatě na začátku, že ty lidi ještě nebyli tak opilí a neskákali, jak to znám, že ty jináčí akce. Ale jakože zahrál jsem si fajn, dobře. Chtěl jsem se tě právě zeptat na to, co říkáš na publikum a na lidi. No vím, že kolem druhé už budou rozparádění a budou pařit o 106, jako. Takže tak nějak trochu závidím Psychovi, že si tu atmosféru pořádně užije. Super, chci se ještě zeptat, přijde si synka, až to zahrát někdy, když bude možnost? No určitě. A hlavně se vyspat tady v tom krásném hotelu a tam se to super a zjít ženský rozpěch a tak. Super. Ne, to kecám, to dělám. Já bych se vás chtěl zeptat, jako vlastně členy crew undergroundcity.cz, jak se vám líbí, jak se ta vaše akce nebo tady ta show vlastně vyvinula? Vůbec jako za tu dobu, že už je to devátá jakoby, devátý pokračování, přesně tak. Že mě by zajímalo prostě jakoby vaše pocity z toho, že už je to devítka, je to v takových prostorách. To bude asi, tak to bude asi na něj, protože oni to začali, oni byli na tom Led Drolu, který si válili, možrali v louce, takže jako to bude na něj. Tak je to deváté pokračování, zase úspěšný a se na Moravu se vždycky rádi prostě vracíme, že tady jsou v pohodě lidi, party, super, nejdomí. Super, dám se vás chtěl zeptat, co říkáte na publikum, zvučení a prostor tady? No tak já myslím, že jako úplně super, jako zvukově je úplně paráda, hrál si parádně, světla, všechno to jelo, takže jako no problém, prostě publikum určitě lepší než Plzně. Mě by zajímalo, jak byste hodnotili práci s publikem a vůbec jako tady lidi, jak na vás reagovali, nebo hodnocení tady toho. Tak mi tady přijde, že jako tady ty lidi jsou takový hodně otevřený, jo, jakože prostě je jedno, jakoby co zahraješ, ale prostě ty lidi jsou tady otevření, takže parí na všechno a užívají si to prostě. Přesně tak, no, že v Plzni třeba jsou akce každý týden a ty lidi už jsou toho nabažen a nemůžou se to tolik, tady prostě atmosféra je mnohem lepší, to není tak často a když už je ten mejdan, tak to stojí za to. Přesně tak, jako je to tím, že to není tak často ty akce a není to přeplácený, takže ty lidi prostě si to jedou a to je dobře. Takže by se dalo říct, že si těch akcí jakoby vážíme, že to není přehlcený. Určitě, přijedem po 10. po 20.
A mě by zajímalo, jestli máte třeba nějaký nápad nebo nějakou vizi třeba na tu desítku, na tu kulatou, co byste chtěli třeba... Hodně strojně, ale spíš open air vlek, myslím, že by bylo dobré. Myslíš, že vydržíme čekat půl roku? Že... No. Tahle akce by se to určitě zasloužila. Právě si myslím, že když si půl roku počkáme, jak to pak bude mít tam... Prostě takový brněnský open air prostě jako... Super, jako. Tak já bych vám poděkoval, díky moc. Jakoby nějaký tvůj pohled tady na tyhle prostory, na to ozvučení, na lidi, vůbec jakoby na tuhle akci, protože si myslím, že jsi už těch akcí viděl jakoby početně, takže nějaký tvůj nějaký prostě vyloženě. Názor! Pěkně. Prostor je super, na to, že to je na vesnici, je to fakt dobrý. Zvuk je slušný, samozřejmě, že je i lepší. Technika byla dobrá. A co chtěl ještě vidět? Vůbec jakoby nějaký tvůj... Celkově o party. No jasně, jakoby tvůj pohled na to, protože já si myslím, že jsi asi v party už zažil hodně. Jasný. Takže tady... chtěl bych jakoby, abys třeba jakoby zhodnotil vůbec tady tu organizaci, vůbec tady ty prostory, to všechno prostě, jako nějaký tvůj názor na tohle. Stejnál je frajer. Jo. To jako bez navíc je mi podobnej prej. Přesně tak. Takže to je další věc. O to je větší frajer. Jo. Ne, dobrá akce. Pěkný spaní tady. Super. Můžu vřele doporučit. Teď když bude ti někdo přijet. Přesně tak. Chtěl jsem se tě na to zeptat, jestli bys třeba jakoby do Brna třeba doporučil, aby sem třeba lidi přijeli na nějakou větší akci, kdyby tady byla třeba nějaká větší hvězda. Myslíš, že by jako semka lidi třeba z Brna přijeli? Hele, to ti neřeknu. Ten aparát je na větší hvězdu slabý. Jo, to je aparát opravdu na naše poměry. Jo, pro český DJ je dobrý, v pohodě. Ale pokud by přijel někdo jiný, měl by být asi silnější zvuk. Ale všechno. No, jako je dobrý, ale myslím si, že není zase tak natolik silnej, aby jde. A jakože ani já bych dobře hrál. Jasně. A chtěl bych ještě zadat na poslední otázku.
jak bys hodnotil DAF a vůbec lidi, jak na tebe reagovali a tady tu atmosféru? Ale já to na toho nehodnotím moc, jak koukám, jsou tam lidi, zahraješ, je to nekuřácký prostor, zahraješ nějaký track, jsou tracky, které jsou úplně líbivky, pak jsou tracky, které jsou našlapaný a zase moc lidí to třeba neposlouchá, moc si to neposlechne. Buď to hraješ úplný mainstream a máš tam plno a lidi jásají, anebo hraješ prostě kvalitní dobrou muziku a těch lidí je tam míň. No. A tak já to prostě míchám mainstream, featuring, underground nějaké prostě tady ty tvrdší věci a to bylo. Nevím, to lidi reagujou, nereagujou a je to nekuřácký prostor. Někdy jo, někdy ne, uvědomu si, že prostě sekal jsem to tam hodinu a půl tak, že mi tam málo kdo vytržel. Ale je to fakt jako... Není tam moc odpočinku. Nebylo tam moc odpočinku, takže... Moc ne, jako. Takže moc ne, to je pravda. To občas tam bylo méně lidí, občas víc, prostě je normální, lidi si musí odpočinout. Zase lidi tady nefetuje, jo, kromě jednoho. A ještě se teď chtěl zeptat na poslední otázku. Přijel by si semka ještě někdy, kdyby jsme teď pozvali? Nebo já myslím, že určitě. Mě zde nám pozval, tak startuje auto, 6 válců už začne úplně brumlát a jedem. Super, takže já bych pravdu řekl, tak na tebe jsem si úplně jako upřímně velice těšil, protože jsem tě ještě jakoby na tady Underground City Show nikdy nezažil na vlastní oči. Mě by zajímalo, jak jsi přišel na to spojení metalu a drum and bass. No, to je asi jako složitý definovat, protože to nebyl žádný záměr nebo něco takového. Prostě to vyplynulo ze situace, když jsem asi tak 3 nebo 4 roky zpátky začal hrát v kapele a přestalo mě bavit techno. Už jsem pak hrál jenom drum and bass, jako co se týče DJingu, tak jsem potom jsem si říkal, jako co udělat v tom drum bassu, abych se trošku odlišil, nebo jako jak prostě být nějak jako jednoznačný nebo originální přesně. A ty kytary prostě jsem měl vždycky rád, jo, takže začalo to takovýma trackama, že jsem prostě si hledal vokálové tracky třeba s nějakou samplovanou kytarou, i když byl jako čistě drum bassový. No a postupně se to jako vyhrocovalo až někdy 2 roky zpátky jsem si namaloval ksejch a začal se hrát metal. Nebo drum and metal. To je právě druhá otázka, kterou bych se chtěl zeptat. To tvoje malování a ta maska, má to nějaký význam? Ale tak jako, je to spíš, jako, má to takový dva důvody. Jo. Jeden důvod je právě, že když přijdou lidi na party, tak málo kdo si pamatuje, kdo tam hrál druhý den, jo? Ale budou si pamatovat, že tam hrál ten namalovaný. Jo? Takže to byla taková jako jeden takový účel, jako abych se vštípil třeba těm lidem, ale nebylo to ten prvotní. To namalování vlastně vzniklo už pár let předtím, že jezdím jako vedoucí na tábory a tam při bouřících a tak. Já jsem vždycky expert na takové nějaké vychytávky a taky z toho metalu to pochází, jo? Že některé ty kapely se malují dokonce taky. Takže jsem to tak zkoukal, no a pak jsem jednou jel na akci do Tachova na Embryo Drum Bass Session. To byl první díl té akce a dělali to mý kamarádi právě, s kterými jezdím na ten tábor. A říkal jsem si, co bych tak udělal jako special, když prostě oni do toho tak šli prostě v malém městě, kde žádný akce předtím nebyly, lidi nebyli zvyklí. Jsem říkal, tak jsem tam jel, měl jsem ještě ty barvičky prostě z toho tábora, tak jsem si říkal, dobře, tak uděláme nějakou srandu, namaluju se, no a pak když jsem hrál, jsem si říkal, tohle to je dobrý, ne? Tak jsem si řekl, že prostě si to nechám. Takže jsi si jakoby našel svůj styl, takovou svou jakoby abnormalitu, aby si byl originální a přitom vlastně nezapomenutelný, jestli dá říct. No vlastně, no, jde o to prostě být něčím originální nebo něčím se odlišovat, aby prostě aby bylo jednodušší pro ty lidi si zapamatovat. Je jasný, že prostě některý lidi třeba, měl jsem i ohlasy, že jsem začal hrát tvrdějiš s těma kytarama, některý lidi prostě nemají rádi metal, že jo, nemají rádi tvrdší muziku, radši si poslechnou nějaký zpívaný, pohodovější drum bassy, ale zase na druhou stranu každá věc nebo každý cíl potřebuje nějakou oběť, jo, takže jsem si říkal, dobře, no tak
hold některým lidem se přestanu líbit, ale třeba některým se začnu líbit. Samozřejmě. Tamhle se teďka zatím jako všech tady vlastně celé tady vystupovali. Jak hodnotíš tady tyhle prostory, protože si určitě hrál vlastně na předchozích akcích, že jo? Takže tady tyhle prostory a vůbec jakoby tady novou jakoby nějakou vizáž tady tohohle. To je jako když to vemu od těch organizačních hledisek, tak jako po poníčech, který jsme dostali, super. Jako proti tým, kdyby to jsme dělali předtím, je to dost lepší, když tam to taky bylo v pohodě. A ten prostor je takovej, on je to taková dvojsečná zbraň, jo, protože když máš dva prostory, jeden větší, jeden menší, tak ten menší je dobrý, když máš méně lidí a v tom větším máš takový riziko, že když ti přijde třeba do tohohle sálu, kdyby přišlo 200 lidí nebo 150 lidí, jak by vypadal prázdnej. Tak když je tady skoro 300 lidí, tak už to vypadá líp, ale fakt potřebuješ, aby ti lidi dorazili. Takže tam prostě s organizátorem rozdělně prostě má víc práce s propagací nebo s tím, jak to vymyslet, aby ty lidi opravdu přišli. No. Že když sem přijde tolik lidí, jako přišlo předtím, tak to by vypadalo den. Určitě. Chtěl jsem se zeptat, jak bys hodnotil DAF a nás tady Moraváky, jak bys říkáte, kluci z Underground City, jak bys nás zhodnotil jako posluchače? Já si myslím, že tady to prostě není co vytknout, protože to lidi je vidět, že je to baví, jo, a je taky vidět, že jim ani tak tolik nesejde na tom, jaký styl drum and bassu se hraje, třeba jako vím, že v Plzni jsou docela zmlsaný lidi, prostě vlastně jenom na něco, nebo třeba dorazí většinou pokaždý nějaký lidi a nebejvá to pokaždý super. A my to taky není tím, že je tam x klubů a každý dělá něco, jo, takže se to tam tříští, ale tady prostě Moraváci, to je prostě kalba. To je vidět, že prostě lidi se baví a rádi si poskáčou. Hobby beach, jak se říká, to bylo ty kanály, co jsme tady měli. Jo, to bylo, to jsem neviděl. Ještě bych se tě chtěl jako zeptat nějaký zhodnocení tady té akce, jako jak se ti tady líbilo vůbec tady nějaký hodnocení, se jako vůbec, jakoby, že ty se taky vlastně už hrál na víc akcí, že jo, v Kunštátě a je to přece jenom devátý díl tady tohle. Tak jako několik akcí už mám za sebou, přece jenom hraju v roku 2003, takže porovnání je, ale jako tady to jsou jedny z nejlepších akcí, jak jsem hrozně vždycky rád, takže jsem prostě, já nevím, nedá se to tak nějak specifikovat pro oči, ale prostě vždycky, když jsem přijedem, tak tady je super atmosféra a i když třeba někdy nebylo tolik lidí, tak stejně ta atmosféra byla super a lidi a zahráli jsme si. A Zdeněk prostě zase jsem dobrý ví, že nás zve pokaží, že jo, protože to je jmenovaný po nás, tak vždycky někdo od nás tu hraje a jsem tady na téhle akci tuším po čtvrtý, možná po pátý, to se někdo nevybavím, ale po čtvrtí určitě, myslím si, že tohle je nejlepší zatím, že to, ten sál je větší, je tu víc lidí a i prostě headliner Psycho, to je jeden z mých oblíbenců, takže jsem byl hodně rád, že jsem si ho zahrál plně. Super, tak díky moc. Vás chtěl zeptat, jak byste zhodnotili jako dvojice, která hrála úplně naposled tady na Underground City Special Edition, jak se vám tady hrálo? Tak určitě hrálo se nám výborně, lidi bylo super, velký množství a i o půl čtvrtý ráno teda, což čumím. Takže velký respekt a určitě jsme spokojení. Super, lidi pařili, dobrý prostory
ale dobře se o nás postarali. Teďka jsem mi tak trochu vyfoukl druhou otázku, protože bych se vás chtěl zeptat, jak byste hodnotili prostory oproti tomu, kde byly minulý underground sety a jakoby vůbec tady tu atmosféru, tady tohle, jestli byste mi mohli trochu popsat? Tak prostory byly větší, to se mi hrozně líbilo a i ten styl jakoby, toho interiéru se mi moc líbil. A takže já si nemůžu stěžovat. Jako fakt výborný, výborný. Tak můj to byl první a vybral si ty lidi a moc jako nemůžu posoudit. Ty jsi mi zase vyfoukl druhou otázku, nebo spíš třetí otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jak vlastně dlouho spolu hrajete? Jako dvojce. My spolu hrajeme asi půl roku. Bylo by se to tak nějak říct, když jsme to naplánovali. Ale určitě je to jako dlouhodobější záležitost, jako když jsem mu říkal, když jsem ho vlastně učil, to je vlastně můj učen, takže jsem na něj hrdý a určitě jiného člověka jako spolu asi se neukážu představit. A ještě bych jenom chtěl, jak byste zhodnotili teda ty lidi, vlastně, protože jste hráli vlastně naposledy, že jo? Takže ty už si to tak trochu nahousnul, že lidi byli super. Jak byste to třeba ohodnotili? No tak já úplně ohodnotím na jedničku, protože jako super. Lidi řvali, líbilo se jim to, to jsem rád a prostě vymýšleli jsme tam nějaký mixy a myslím si, že to nebylo špatný. A lidi se bavili a o to hlavně ne, že? Přesně tak. To hlavně ne. Tak. No tak nečekal jsem, že opustu chtěl, když tě někdo bude stát. Tak... Nepovzdělal se to, hrali jsme si dobře, si myslím, nepokudili jsme to nějaký strach. Určitě. Prostě se to rozsekali, jak se patří.